Proč někteří vysoce citliví lidé neumí říkat ne? A jak se to můžou naučit? Hlavním důvodem, proč člověk neumí říct ne a má divný pocit, když má tohleto slovíčko říct, někomu něco odepřít, je v tom, že když člověk jako dítě vyrůstal neharmonické, v nějaké toxické rodině, v toxickém prostředí, tak mu nebylo vytvořeno to osobní, to individuální já, individuální duše, individuální vědomí. Takovému člověku se vytvořilo díky těm okolnostem takzvané kolektivní vědomí, takzvaná kolektivní duše, kdy takový jedinec byl neustále napojen svým kolektivním vědomím na ty agresory, ty lidi, který vlastně měl kolem sebe a kteří mu neustále vštěpovali, že on není důležitý a hlavně důležití jsou oni a jejich požadavky a potřeby. Takže takovému člověku nebylo vytvořeno jeho individuální, jeho osobní já, jeho osobnost a tím pádem se naučil být neustále napojen na kolektivní vědomí, na vědomí a duše druhých lidí, lidí, kteří jsou s ním v kontaktu, kteří jsou s ním v nějakém kolektivu. A proto, když takovýto člověk má někomu něco odepřít, má se zastat sám sebe, má říct ne nějaké situaci nebo nějakým činům, tak díky tomu, že nemá vytvořené to svoje vědomí, je neustále napojen na vědomí těch druhých lidí a prožívá a neustále odžívá to, jak se ti lidé budou cítit v momentě, kdy on řekne to ne. A to je ten důvod, proč se necítí dobře, protože už dopředu ví a vnímá, jak se ten daný člověk bude cítit, co bude se v něm odehrávat. A proto to ne mu nejde přes ústa. Takže jak se to člověk může naučit? První věc je toto si uvědomit, že v prvé řadě si člověk musí vypěstovat to své osobní já, musí se napojit na tu svoji vlastní duši, opustit to kolektivní vědomí, opustit tu kolektivní přemíru, kolektivního vnímání druhých lidí a být sám za sebe. Spojit se se svým vlastním svébytným, osobitým, životním úkolem, se svojí cestou, s tím vědomím, kdo je. To je veliká pomoc. Když člověk ví, kdo je, tak se už napojuje na to své bytí a na sebe samého. Z této síly potom člověk přestává tolik mít v pozornosti emoce a pocity druhých lidí, přestává být zodpovědný za jejich emoce a za jejich pocity. I v momentě, kdy někomu říká ne, tak vlastně už neřeší, jak se ten člověk cítí, co na to řekne a jak se mu to bude líbit nebo nelíbit. Toto je důležitá věc, aby člověk přijal to, že naučit se říkat ne můžeme ve velice krátké době. A to v momentě, kdy si člověk uvědomí, že má právo a má nárok na to, aby neříkal, aby nesouhlasil s tím, co se děje kolem něho, když mu to ubližuje nebo nějakým způsobem mu to nevyhovuje. A když si právě ujasní, co chce, kam jde, kdo je, napojí se na tu svoji duši, na svoje vlastní vědomí, opustí to vědomí toho kolektivu, tak to ne úplně v klidu a s lehkostí, s radostí řekne, protože už bude vnímat to, že je potřeba, aby řekl ne. Že je potřeba, aby se uměl zastat sám sebe, aby se uměl projevit a dát najevo, co mu vyhovuje a co mu nevyhovuje.